Ahoj, já jsem Počmarana čtenářka a vítám vás u Co je nového za měsíc květen. Za tohle ten měsíc tady mám 13 knížek a musím se přiznat, že jsem maličko přetáhla svůj 500 budget na měsíc. Asi tak o 500. Ups. Ale není to tak úplně moje vina, protože ta jedna 500 byla předobjednávka, která prostě zrovna jako vyšla, že teď to jako je, že jo? No a pak byl Svět knihy, kde jsem taky utratila 500. Takže jako víte co. No ale nevadí. Ta knížka, která vyšla v té předobjednávce, je knížka, kterou jako jsem fakt hodně chtěla, takže se rozhodně nebudu zlobit, že teď jako vyšla, že jo? A tudíž navíc jako jsem mohla tušit, že vyjde, a protože tam většinou jako datum dávají a ona nebyla nějak zpožděná, takže jsem si to jenom prostě nedala do souvislostí. Nevadí. První, co vám ukážu, jsou recenzní výtisky od hostů, kterými přišli vlastně v pátek teďkon. Ale začneme s nima, protože přece jenom, že jo, si zaslouží tu pozornost, když už jsem je dostala a chci o nich mluvit. Takže první, co tady mám, jsou Modré tóny od Anny Catherine Bowmanové. Tu jsem zrovna dneska rozečetla na plazmě, takže už jako mám trošičku aspoň pocit, že vím, jaký to bude. Ale nedostala jsem se nějak daleko, jo, jsem na straně 38, takže jako zase fakt jenom hodně malej pocit. Modré tóny jsou o lehce upravený naší realitě, kdy lidi vymysleli lék na truchlení. A celý je to o tom. Zatím vlastně tam máme ženu, který zrovna zemřel malý syn. Máme tam vědce, který pracuje na tom léku. Máme tam dvě studentky, které píšou jako disertaci o truchlení nebo diplomku. Ale mám pocit, že jedna z nich to píše, protože jako reálně zažila něco a jako truchlí a zajímá jí ten fenomén. A ta druhá asi jenom prostě ze zájmu prostě o to téma. A ještě tam byl někdo? Teď si nejsem jistá, možná ne, možná to jsou všechny naše pohledy. Ale prostě každý má jakoby jiný přístup k tomu tématu, že jo? A vlastně z těch jejich pohledů předpokládám, že budeme sledovat jejich příběhy a jak ten lék ovlivňuje lidstvo, jak pomáhá nebo možná nepomáhá. A jestli je to dobrý, jako se zbavit truchlení prostě tím, že si vezmete prášek a tak. Jo, vypadá to, že jsou tady jenom ty čtyři. Takže zní to zajímavě. Je to téma, který jsem nikdy jako nečetla, protože čtu hodně knížek, nebo docela často čtu knížky o tom, jak se někdo vyrovnává se smrtí někoho blízkého, že jo, jak prostě se vyhrabe zpátky do života a tak. Ale nikdy jsem nečetla jako něco na téma, že je možný se takhle toho truchlení jako zbavit. Takže jsem na to zvědavá. Zatím ten styl se mi líbil, ale jak říkám, přečetla jsem ani ne 40 stránek. A druhý recenzní výtisk je Pikové eso od Faridy Abike Jimide. Takhle se to píše, jo? Takhle to vypadá. Pikové eso, já jsem ho poslouchala jako audioknížku, když bylo strašně opěvovaný v zahraničí, takže jsem si říkala, že rozhodně ho budu chtít i česky, a vzhledem k tomu, že už je to nějaká doba, co jsem ho poslouchala, tak si myslím, že si ho i velice brzo přečtu, protože prostě to byla fakt skvělá knížka. Ale protože jsem ho poslouchala a vím, o co tam jde, tak se trošku bojím, abych vám něco neprozradila, takže vám přečtu anotaci. Vítejte v soukromé prestižní akademii Niveus, kde se na začátku školního roku objevil anonymní vyděrač. Říká si Eso a rád vynáší na světlo temná tajemství zdejších studentů. Jeho terčem se stanou dva na první pohled úplně rozdílní žáci. Tichý talentovaný hudebník Devon se však ze dne na den stane terčem pozornosti celé školy, když Eso zveřejní jeho intimní fotografie. Naopak ambiciózní premiantka školy Chiyamaka je na pozornost zvyklá. Nikdy se nebála získat všechno, co chtěla, jenže všichni spolužáci
brzy poznají cenu, kterou za svou moc zaplatila. Devon a Chiamaka nemají zdánlivě nic společného, ale někdo si je vybral, aby je veřejně zničil. Někdo, kdo má všechna esa v rukávu a má s nimi v plánu mnohem víc, než je nevinnou středoškolskou hru. Pikové eso je velmi aktuální román, který se nebojí otevřít a pojmenovat problém institucionalizovaného rasismu, šikany, strukturální nadřazenosti a třídních rozdílů. Ta knížka je skvělá a možná jako už vám to dojde i z té obálky, oni jsou oba dva černí, všichni ostatní na té škole jsou běloši. To je další věc, kterou mají společnou. A víc vám neřeknu, protože víc vědět prostě nepotřebujete. Ta knížka je fakt skvělej YA thriller, zabývající se prostě tématem rasismu a je jako fakt perfektní. Takže na to se těším, že si to přečtu znova. Jinak já jsem hostu psala ještě o jednu knížku a ta nedorazila. A nevím, jestli to je, protože paní ji jako omylem vynechala, anebo protože ji neměli k dispozici. Nevím, ona se mi jako k tomu nějak v mailu nevyjádřila, řekla OK, když jsem jí napsala seznam knížek a pak mi přišly dvě ze tří. Takže to si s ní ještě vyjasním, až budu mít tyhle dvě přečtený a budu jí zase psát případně o další, takže tentokrát jenom dvě. Potom teda tady mám tu předobjednávku. Ta knížka, kterou jsem si předobjednala, je Flotila ztracených od J.S. Deuce, což je, myslím, jo, je to ženská. Tohle je druhý díl, naprosto perfektní sci-fi. Hlídka na konci vesmíru se jmenoval ten první. A je to prostě o lidech, kteří jsou za trest svým způsobem posílaní na okraj vesmíru, protože vesmír má okraj zjevně. A oni ten okraj hlídají proti dávným nepřátelům, který lidstvo zatlačilo, ale bojí se, aby se nevrátili. Takže jejich úkolem je prostě tam hlídkovat, takže oni tam sedí v lodích, které jsou prostě pravidelně jako rozmístěný a občas jedou prozkoumat ten svůj perimetr, ale jinak se tam v podstatě nic neděje a jsou tam posílaní různí jako problémoví lidi, kteří jsou tam tak jako odklizení stranou společnosti. No, jenomže v tom prvním díle se ten okraj toho vesmíru začal posouvat směrem dovnitř, takže začal likvidovat všechno, co potkal. A samozřejmě ti naši hlavní hrdinové byli docela jako v průšvihu, protože ty jejich lodě jsou tam jako stacionární, že jo? Oni nejsou dělaný na to, aby nějak jako mezihvězdně lítali. Takže oni museli vymyslet, jak se odsud sakra dostanou, jak mají varovat zbytek lidstva, co se děje a případně taky, jak to sakra zastavit. Tak ten první díl byl totální jízda, bylo to strašně akční, bylo to super, strašně sympatický ty postavy a tudíž jsem ten druhý samozřejmě potřebovala hned, jak vyšel. Takže ten jsem si předobjednala a v podstatě jako okamžitě, co vyšel, tak jsem ho měla v ruce. A ještě jsem ho nečetla, protože tenhle měsíc máme, že jo, romance a úplně se mi nechtělo takovouhle bychlit spát mezi romance, protože bych si dost jako zmenšila ten čtecí čas na ty ostatní věci, ale už jako se blíží konec května, takže se nemůžu dočkat, až se do ní konečně pustím. Myslím, že prostě úplně skvělá, nebo aspoň ten první byl skvělý, že jo, předpokládám, že tenhle bude taky skvělý. No a s tuhle s tou knížkou, protože ta by mi jako nedala celou pětistovku, že jo, obzvlášť když byla v předprodeji. Ale s ní jsem si do objednávky hodila ještě jednu věc, u který já jsem si nebyla jistá, jestli ji vůbec jako budu chtít číst, protože ona jako byla hodně opěvovaná, je hodně opěvovaná a prostě všichni strašně chválí, ale je to fantasy a já na fantasy úplně jako nejsem. Ale je to fantasy s tajným spolkem, s nějakou jako magickou soutěží, takže to jako zní jako něco, co by se mi mohlo líbit. Možná už tušíte, je to Atlasova šestka. Já jsem si ji koupila vlastně i s tou flotilou zatracených na dobrých knihách. A flotila zatracených byla ve slevě, protože byla předobjednávka. Tahle byla ve slevě, protože je rozbitá. Já nevím, jestli to uvidíte. Tady to vlastně bylo úplně odtržený prostě a vohnutý. Ale já jsem to slepila, aby to aspoň jako drželo, takže je to trošku vidět, ale není to nic hroznýho. A navíc jako mě na tom papírovém přebalu zase tolik nezáleží. Jako zrovna u téhle knížky je fakt krásný, takže samozřejmě je škoda, že byl roztržený, ale ne nějak hrozně a takhle v podstatě jako to není ani tolik poznat. Nicméně teda Atlasová šestka
pokud to správně chápu, tak prostě se uchází 6 lidí o místo v nějakým tajným spolku a budou muset prostě o to místo soutěžit magickýma způsobama. Nic víc o tom nevím. Minimálně tahle knížka je prostě strašně krásně udělaná. Má tu ořízku, že jo, má to zlatý ten. Prostě úplně je nádherná. Takže já jako jsem na to zvědavá. Píšu tady tajemství, zrada, intriky. Vítejte v alexandrijské společnosti. Uvidíme. Jako, jak říkám, fantasy a já se úplně, tam jsou ilustrace. Moment. Tam jsou, ach, můj bože. Tam jsou divný ilustrace. To je v podstatě jako fotka a pak jsou k tomu přikreslený věcičky a je jich tady víc. To je divný. To se mi nelíbí. Fuj, proč to tam dali? Moment, další. Jo, takže vždycky tam jsou jako jednotlivé části té knížky. Tak vždycky jakoby na začátku té části je takhle obrázek. A hádám, že to jsou ty postavy, protože máte třeba tady holku, že jo, alibi. Předtím tam byl chlap a bylo tam napsáno Niko. Takže to se mi jako snaží vnutit, jak vypadají ty postavy. To se mi nelíbí, proč mi to dělá, já si ráda představuju sama. No nic, takže jsem zvědavá, co na to řeknu. Jak říkám, nemám na to úplně jako velký očekávání, že by se mi to fakt strašně moc líbilo. Samozřejmě to může překvapit, že jo? A minimálně jsem to koupila za mnohem nižší cenu, protože byla výrazně poškozená. Tak, potom byl svět knihy, kdo jste viděli můj vlog ze světa knihy, tak už víte, co jsem si tam koupila. Já jsem o těch knížkách úplně asi moc nemluvila, takže začneme teda v tom pořadí, v jakým jsem je kupovala. Já jsem tam chtěla koupit hlavně, pokud potkám nějakou pochybnou romanci za dobrou cenu, abych měla prostě víc k dispozici, kdyby mi to nevycházelo, že jo, protože člověk nechce, aby mu v měsíci květnu došly pochybné romance. Takže první dvě, co jsme potkali na stánku Mystery Pressu, byly obě od Alessandry Torre a je to Nevinnost se zavázanýma očima a Smlouva na lásku. Nevinnost se zavázanýma očima už jsem přečetla, byla OK, ale myslím si, že zase půjde z domu pryč, protože nemám úplně důvod si ji nechávat. Tohle bylo o vlastně právnický koncipientce, asistentce prostě na stáži, že jo? A všichni v té firmě jí varujou před jedním tím partnerem, právníkem, že jo, který je prostě pověstný tím, že je holkař a ona samozřejmě se s ním zaplete a samozřejmě ho přesvědčí, že už nechce být holkař, že chce mít děsně vážný vztah zrovna s ní. Kdo by to byl čekal? Nicméně tohle první knížka, takováhle jako romantická, sexy, že jo, erotika, kde jsem viděla, že by tam hlavní postavy provozovaly trojku, takže aspoň jako body za originalitu. Takže tak. A druhá, kterou jsem tady ještě nečetla, Smlouva na lásku, pokud vím, tak to je o striptérce, která si najde strašně bohatýho týpka a než spolu můžou začít jako nějak teda dělat věci, tak spolu se píšou smlouvu, aby asi ho ona nemohla okrást, nevím. Nicméně tady je, upsala jsem se mu, dokud nás smrt nerozdělí, nenapadlo mě, že by na to mohlo skutečně dojít. A je tady, že prostě ten manžel má spoustu tajemství. Jo, možná asi to tady bude předmanželská smlouva. Jo. Takže uzavřou předmanželskou smlouvu a potom se ukáže, že on možná není ten, za koho se jako vydává a že ona chudák, striptérka, se možná upsala něčemu, co jako nechtěla. No, jsem na to zvědavá. Je to pochybná romance, takže víte co, očekávání jsou nízká. Potom tady mám Smažená zelená rajčata ve Whistle Stop Café od Fanny Flagové. Jo. Tohle z toho, abych pravdu řekla, tak v tuhle chvíli nevím úplně, o čem přesně je. Já jsem se jako dívala tady do anotace, ale ono ta anotace toho vám moc neřekne. Tady píšou jenom, že
se někdo potkává se starou paní v pečovatelském domě a ta jí vypráví vlastně svůj životní příběh, příběh mnoha toho přátelství a fascinující cesty životem. Jo, jakože o čem to teda přesně je, nicméně tuhle knížku mi doporučila Pivoňka na základě toho, že jsem četla Bolestnou laskavost a moc se mi líbila. Takže hádám, že to bude nějaký, jako, nějaká podobná situace, asi ne úplně příběhově podobná, ale aspoň třeba pocitově nebo tak. Uvidíme, jsem na to zvědavá, má to hodně vysoké hodnocení, vyšlo to i jako film, někdo jste mi psal, že ten film je dokonce k dispozici na YouTube, což nevím a zkoumat to nebudu, protože když už mám knížku, tak se na film nebudu chtít dívat, takže víte co. Ale kdyby to někoho zajímalo, tak se můžete podívat asi. A poslední ze světa knihy byla Nebe mé lásky od Nory Robertsové. Opět pochybná romance. Tahle je o třech sestrách, který, aby získali dědictví, tak musí žít společně na nějakým ranči uprostřed ničeho. Ty sestry se do té doby, než se četla ta poslední vůle, vlastně vůbec neznaly, takže teď se musí nějakým způsobem poznat, zžít. A samozřejmě na tom ranči jsou tři velice sexy rančeři. Pravděpodobně možná sousedí, nevím. Nicméně tam taky číhá nějaký nebezpečí. Takže vyloženě jako klasika pochybný romance. Nejsem si jistá, jestli ji stihnu, protože ona má 500 stránek, až se jako vůbec nezdá. Takže možná se k ní tenhle květen už nedostanu a nevím, jestli budu chtít číst mimo jako květen. To se asi ještě rozmyslím, protože byla kupovaná speciálně jako pro Bigo pochybných romancí, že jo. Takže pokud ji nestihnu, tak si ji možná nechám prostě zase až za rok. Uvidíme. Nicméně na to úplně zvědavá nejsem, ale... No, potom vyšla další knížka od autorky, kterou kupuju prostě automaticky, cokoliv od ní vyjde. Takže když vyšla nová věc, tak jsem samozřejmě pro ní musela běžet. Ale tahle sta ještě spolu s druhou knížkou, kterou jsem v rámci toho nákupu koupila, mě stály dohromady asi jako 80 korun. Protože jsem měla v Dobrovském poukázku za body, že jo, protože jsem členem klubu, takže jsem vygenerovala 500 poukázku a ještě tam měli ten den vlastně 20% slevu pro jako, na, jako členy klubu, když přijdou do kamenného obchodu. Takže mě tyhle dvě knížky, které jsou z brusu nový, krásný, úžasný, vyšly na 80 korun, což je jako dobrý deal, že jo? Takže ta, kterou jsem musela mít, je Osamělé srdce od Monika Sten, samozřejmě, že jo? Nová Monika Sten, prostě, jako to jsem musela běžet hned. Nicméně tahle to vypadá, že je zase YA, což YA Monika Sten, i když možná není, možná je ta holka na výšce, možná je to New Adult. No což to je jedno. YA Monika Sten mě moc nebavilo, to bylo to Zachraň mě, Zachraň se, Zachraň nás, něco takového. Já jsem přečetla jenom první dva díly, protože ten třetí už jsem neměla nervy prostě ani zkoumat. Nicméně její New Adult věci jsou naprosto skvělý romantický věci. Takže tohle nevím, no, nevím, jestli je to YA. Nicméně, naše hlavní hrdinka tam má nějaký pořad v rádiu, rozhlasovou show a jako hosty si tam pozve strašně známou, úžasnou skupinu a nějak se to tam zvrtne, takže na ní potom začnou fanoušci té skupiny útočit a jsou na ní protivní a jsou prostě na ní hejty na internetech a ta skupina, aby to trošku jako vykompenzovala, tak ji pozve na svůj koncert, takže ona se zase s nima prostě setká osobně a hádám, že tam asi přeskočí skra mezi ní a jejich bubeníkem, který je trošku zvláštní tím, že nesnese žádný dotek ostatních lidí. Bude to zajímavý, že jo? A bude to romantický a bude to krásný a bude to ňuňu, protože takový knížky Monika Sten prostě píše. Co se mi fakt líbí, je, že tahle stá má trigger warning, přímo v anotaci. Takže tady píšou, že tato kniha obsahuje prvky, jež mohou vyvolávat negativní emoce. Jedná se o deprese, panické ataky, zneužívání návykových látek a závislost, zmínky o sexuálním násilí. Což je strašně super. Já bych jako fakt byla ráda, kdyby tohle to dělal víc knížek. Nevidím, proč je strašný problém tam napsat prostě trigger warning, jenom témata, že jo, kterým se možná člověk chce vyhnout. Jako třeba, když jsem prostě četla knížku,
kde v anotaci nebylo vůbec, ale vůbec zmíněno, že tam půjde o smrt dítěte. A jako je mi jasný, že spousta lidí, kteří třeba mají děti nebo si tím nedej bože prošli, se tomu tématu budou chtít vyhnout, protože prostě si to nechtějí zažívat znova kvůli knížce. Ale prostě oni to tam nenapíšou, v anotaci na to nebyla jediná narážka, takže do toho jdete, že si přečtete prostě hezkou knížku a najednou boom a jste úplně v háji. Takže trigger warning jako fakt oceňuju a přijde mi, někdy to možná může být trošku jakoby lehce spoilerový, že prostě nemáte vědět, co se hroznýho stane v té knížce, ale i tak mi přijde, že je lepší vědět aspoň zhruba, do čeho člověk jde, že jo. Takže Monika Sten. A abych teda měla tu pětistovku, abych mohla použít tu poukázku, tak jsem si k tomu přihodila Nepotopitelnou Gretu James od Jennifer E. Smithové. Tahle knížka je strašně krásná, mi se strašně líbí ta obálka. Jakože, jo, já vůbec nevím, jak jsem na tuhle knížku přišla, proč jsem si ji dala na seznam. Nicméně zní dobře, takže jsem ráda, že jsem si ji dala na seznam. Jenom mi přijde, že Unsinkable Greta James není úplně knížka, o kterou bych jako věděla, že o ní někdo mluvil, ale někdo o ní musel mluvit, protože jsem na ní nějak musela přijít. Jo. Nicméně tohle je o ženě, který nenadále zemře matka a ona za prvý se z toho zhroutí a za druhý musí svého otce doprovodit na jejich cestu někam. Po Aljašce. Plavba po Aljašce. Protože oni si ji zaplatili ke svýmu výročí svatby a potom ta manželka zemřela, takže ona nenechá svýho otce plout samotného a jede s ním. A tam prostě zjišťuje, jak se z té smrti prostě vyhrabat, jak se přes to dostat. A zároveň na té plavbě potkává dalšího člověka, kterýmu se taky zhroutil svět a taky se z toho dostává, takže hádám, že si prostě tak nějak pomůžou navzájem. Zní to dobře, trošičku, nevím, možná tou Aljaškou, mi to připomíná, kam si šla Bernadette, možná maličko. Jestli to bude stejně dobrý, jako kam si šla Bernadette, tak budu naprosto jako nadšená. Nicméně prostě už jenom ta obálka je nádherná a to téma zní dobře, takže víte co. Tak. A poslední tři knížky, které tady mám, jsou poslední část toho mýho snad lednovýho nákupu na knihobotu, kdy jsem tam měla v té jejich peněžence nastřádaných asi 12 stovek, takže jsem udělala velký nákup a teď vám ho tady jako dávkuju. Tohle to už jsou fakt jako poslední tři věci, které jsem tehdy koupila. Ale mezi tím už tady mám další nákup z knihobota, takže příští měsíci budete mít zase. Takže první, co tady mám, je Žena, kterou jsem byla od Carrie Fisher. Tohle je, vypadá to jako klasický domestic thriller, ženská před něčím utíká, nastěhuje se do nového sousedství, pozná tam dvě sousedky, zkamarádějí se, u všech se zdá, že mají prostě dokonalý život a ejhle nemají, že jo, protože každý něco skrývá za zavřenými dveřmi. Takový to klasický téma, ale já mám tyhle knížky ráda, takže proč ne? A Carrie Fisher mi přijde jako povědomý jméno, jakože jsem od ní možná už něco četla a možná díky tomu jsem tuhle věc měla na seznamu, ale teď si za boha nemůžu vzpomenout, co jsem od ní tak jako mohla číst. A nevidím tady mezi svýma thrillerama žádnou Carrie Fisher, až na to, že tamhle třeba nevidím vůbec jména, protože tam je cedule, že jo, takže těžko říct, mám pocit, že něco jsem od ní četla, ale teď vám to neřeknu. A tady bohužel nepíšou, co dalšího napsala, takže mi nepomůžou úplně a nehledala jsem to. Ale zní to prostě jako přesně můj typ knížky. Tak, další, co tady mám, je něco, čím si nejsem úplně jistá, jestli se mi to bude líbit, ale hodnocení to má vysoký a zní to zajímavě, takže uvidíme. Jsou to květiny od Afonza Cruze. Tohle je o novináři, který se snaží hodně jakoby poznávat lidi kolem sebe, svoje sousedy a pozná jednoho z těch lidí, který má pocit, že začíná zapomínat věci ze svého života, takže on, aby mu pomohl si vzpomenout, tak se s ním dohodne, že společně napíšou jako jeho životní příběh a tím pádem mu ten pán začíná vyprávět, co všechno zažil a
zdá se, že jakoby ten příběh vypráví jakoby o dvou různých lidech. O jednom prostě dobrákovi a jednom hajzlovi. A teď je otázka, co z toho je teda pravda a který z nich je skutečný, nebo jestli ten člověk je fakt takhle jako rozpolcený. Nevím, zní to zajímavě. Takže jsem na to zvědavá. Jeho obraz ve vyprávění vesničanů jakoby kolísal mezi podobou milosrdného samaritána a zkaženého člověka podléhajícího vlastním vášním. Uvidíme. Tak. A poslední, co tady mám, je Poměnčeno dítě od Amandy Prowse. Tuhle tu vím naprosto přesně, proč jsem si přidala na seznam. A to je proto, že je to knížka od autorky Z lásky k vám, což byla naprosto úžasná knížka, kterou jako nevím, jestli můžu všem doporučit, protože je o sexuálním zneužívání a i jako emocionálním a všem prostě zneužíváním manželem. Takže ne úplně veselý téma, ta paní nakonec toho manžela zavraždila a skončila ve vězení a ta knížka je vlastně o tom, co se jí teda dělo, co jí až dovedlo k té vraždě a zároveň o tom, jak se po propuštění z vězení snaží dostat zpátky do života, vyrovnat se s tím vším a hlavně znovu navázat vztah se svýma dvěma dětma, protože děti měly za to, že mají dokonalýho od tatínka a skvělý dětství a prostě šťastný rodiče a pak najednou jejich matka toho otce zabila. Takže to pro ně byl docela jako šok. Nicméně ta samá autorka teda napsala tohlensto a tohle je o lidech žijících v 60. letech a jedna je chudá Londýňanka a jedno je černoch. A oni by chtěli být spolu, ale v těch 60. letech to pořád ještě není úplně OK, aby takhle byli jako spolu. Takže hádám, že to bude docela jako náročný příběh zase. Ona jako ta paní asi nepíše veselý příběhy. No. Takže tak, jsem na to zvědavá, já mám tyhle témata ráda, už jsem na to četla několik knížek, takže tahle bude další do seznamu. Tak jo, to je teda všech 13 knížek, co mi přibyly do knihovničky tenhle ten měsíc. A vy mi řekněte, jestli jste četli Atlasovou šestku, jak se vám jako líbila? Protože já si fakt nejsem jistá, že se mi bude líbit. A řekněte mi, jestli jste někdy slyšeli třeba o nepotopitelné Grétě Jamesové, protože já fakt nevím, kde jsem na tu knížku přišla, ale někde jsem na ní přijít musela, že jo, jako sama z nebe mi do seznamu knížek, co si chci koupit, prostě nespadla. Takže tak, to je teda všechno, jinak mi samozřejmě do komentářů napište, co budete chtít, jak se máte, co děláte, co mi doporučujete, co jste četli a tak. Pokud tam bude něco, na co vám můžu odpovědět, tak vám samozřejmě odpovím. A to je teda všechno, mějte se krásně. Ahoj! Ahoj!